Ahojte, zdravím u nového videa a dneska to bude opět a zase nové video z Far Cry 4. V minulém videu jsme dokončili tu vlastně další čtvrtinu té mapy a rozhodl jsem se, že v dnešním videu půjdu plnit úkoly pro Longina. Uvidím, jak to stihnu, nevím, jestli to stihnu, já si myslím, že ne, protože to jsou ještě dva úkoly, nebo aspoň jeden tam je, nevím, jak se tam objít ten druhý. A jeden tam je, takže zatím ten jeden splním, a potom uvidím, jak na tom budu dál. Třeba stihnu ještě něco, takže to ještě uvidím, to ještě nebudu předpíhat, že jo, samozřejmě. Ale to by bylo pro začátek asi. A v minulém díle jsem... Minulý díl byl taky trošku dlouhý, že jo? Protože jsem tam nedokázal udělat jednu věc. Nevadí. Ale stává se. Už se to stalo po druhý, ale to vůbec nevadí. To vůbec není problém. Tak to bude hodina, no a co? Já stejně bych chtěl začít dělat trošku delší ty díly. Že bych třeba z půl hodiny to chtěl dělat na 40 minut, ale to stejně... Počkej, mě se to trošku seká. Omlouvám se, počkej chvilku. Já bych chtěl stejně dělat trošku delší díly, abych to udělal trošku víc, no. Ale to uvidíme podle toho, jak se vám to hlavně bude líbit, že jo. Tak, asi se ani nebudu nastupovat. A rovno si tady nejdu Longina, tady je. Uvidíme, co nám dá za úkoly a co nám vlastně... No, jestli vůbec splníme všechny oba dva, anebo ten jeden se nám objeví zase až časem. Jako tady ten třetí. To uvidíme. Uvidíme. Tak. To bych tady byl, já si nastavím na čtyřkolku. A pojedu hezky za Longinem. Pojď, dobrý. Postrčit. Dělej, děkuju, stoupit a pojedu si spokojeně dál. Tady si vyskočím, tak dobrý. A tady už můžu jet. Když tady si vyskočím tady. A počkej, tady úplně nemůžu, já to zkusím, počkej. Ale koukej. A já to strčím trochu ze skály. Co myslíš? Hej! Jo, dobrý. O, vidíš, a jsme dole. Jsme dole, krásný. Tak, jedem hezky za Longinem. A ne, most. A počkej, protože nemáme jet. Už já jedu zase nahoru. Malý. A dohaj, a jeď. Ach jo, škoda, už jsem se těšil, že půjdu po tomhle mostě. Dobrý, děkuji, že jste utekli, nemusel jsem aspoň někoho zabít a přijít o své karmické zkušenosti. Děkuji vám moc. Tak. A to by teda bylo. Mám tady obchodníka. Ej, chudák. Hej. Jsem prostě celý auto a vyskonu žijete. Hej. Ok. Vyleč se. Děkuju. Tak já pojedu za ním. Ještě má čtyřkolce. Že by to mělo být někudy tudy, ne? A. Tak. A do. Hej. Dobrý, děkuju. Tak uvidíme, co nám dá otec Longinus. Něco zase za ty své hřichy, že jo? Aby jsme napravili jeho hřichy. A uvidíme. I'm ready for more. And the Lord said, who shall I send? And you answer, saying, I am here, send me. Your devotion pleases me greatly, but it pleases the Lord even more. Another lost sheep has been located. You know what to do. Find him,
Follow him. Get the diamonds and bring them back. From the mouth of babes. You have ordained strength to steal the enemy and become the Avenger. What verse is that? The word of God does not always come in the form of chapter and verse. Where did you go? Dobrá to. No, to jsem úplně zapomněl, no. Ale tak to už. Akorát mě trošku znervozně, jak tady bojujou. Já bych jim mohl pomoct, no. Nevádí. Tak já pojedu za tím. Za tou další jeho ovečku, jak povedá. Jo. A uvidím. Vypočítaný normálně. Hehe. Jdem za další teda. Za další osobou, která by nás měla dovízt k dalšímu diamantu. Krásná otočka. A ne, strom. Dobrý, už jsem salek. Tak. Jo, počkej, já vím, co udělám. Musím do tohohle. To bez tak tady je kvůli tomu, co? Já nevím, jestli to je kvůli tomu, ale... Tak asi mě nevšimne, takhle to je v klidu. Ale tak jdem teda sledovat toho paširáka a dovede nás k diamantu. Nebo diamantům, uvidíme. Se jsem dolů, je odstrela. To je nenápadný, že nad ním letí malá helikoptérka, že? To je nenápadný. Ale ne. A já ho budu sledovat, neboj se. Oni po mně se možná půjdou, ale budu ho sledovat. Dokud můžu. Proč nás půjdu sem na kopec asi? Tak to trošku ulehčí, je. Teď se hlavně nezabít. Tak dobrý, to by bylo. Tady byl nějaký. S těmhle kamenem, že jo? Hej! Co to bylo? Co to tady právě předvedlo? Co to bylo? No. A to úplně nechci. Pašeráka, jo. Ach jo, on tam je za sniper. Ten nesmí chybět to. No asi neberte pašerákovou tělo. Tak. O, Karu. Tu chci. Blbý. Uvidíme.
Tady můžu vyskočit nahoru, ne, si myslím. Že se naposled vyléčím. No, on se tam radši vozí. Co tam děláš ty? Hej, ukaž se. Vylez ven. Děkuju. Hej. Mám dobrý, konečně. Já se teď pomalu skryju takhle. Tak. A půjdu opatrně nahoru. Hej, co to je už zase? Pěkně rychle utíkej. Já bych neměl držet ten shift, co když chci takhle na někoho skočit. Aj, nebo mě zabije, nesmí mě zabít. Vůbec. Nechoď sem, nalez sem, nechci tě u sebe, běž dopryč. Konečně. Tak to by bylo. Já pro tenhle úkol doufám teda. On možná vlastně bude mít ještě klíč od toho, co? Tak. Budu hrát. Ukaž mi, co máš. Vlastní klíč. Tak jdeme do sklíče. Jdem na to. Ten někdo určitě bude. Jste blbci. Pojď. Ušetři se rychlostně. Už to už tady nikdo není. No vidíš to a pojď to nejde. A raketomet nepotřebuju. Co je tohle? To jsou diamanty, ne? Tak pojď, kdo tam bude dál. Když tam zase někdo bude, ne? Vždycky tam někdo bývá. Och, utíkej. Ten tam je fakt úplně... Ne, ideálně, no. Ale tak co už. Ej, dobrý. Jednoho jsem zabil, nebo dva, nevím, nejsem si jistý. Jo, dneska to asi prostě dodělám ty úkoly pro Lungina. Ač to bude jakkoliv dlouhý zase. A to by nemusel být nic dlouhýho, že jo. Tady je.
Falk, utíkej. Utíkej. A už si zbývá jenom jeden. Ten nejsilnější, ale jeden. Och, schovej se. Chováš se sem, pěkně. A on si mě nevšimne, on půjde hezky za dvě ještě, a nevšimne si tě. A víš, co jsem ti povedal. Tak, a vidíš, a je to. Tak. A jdeme utíct, s Bohem. Krvavý diamantna je náš. Na místo určení, kde je místo určení? Tady kousek. Tak počkej, já půjdu sem. Jo, to by byl poslední úkol pro Longy, jo. Uvidíme, jestli ještě v tomhle videu nějaký splním, jestli se tam nějaký přidá ještě další. Jasný. Tak. Ne, jestli není zbytečný se takhle teleportovat, ale... Ne, není to zbytečný. Jaká už myslel? Tady. A, jo, počkej. Takže to jsem nemusel jako... No. Jdeme pro poslední úkol, ne, když už jsme u toho. Ne. Wait, what? Počkej, tak já nevím. Já jsem tady trošku mimo. Takže já jsem splnil ten... Třetí, že jo. No ještě, když to zase buglo. Ne, nebuglo. Normálně mise je normální. Uvidíme, doufám, že to nějak nebuglo. No, to je tím, že se teleportuju, no. To je bez tak tím. Ach jo. Když jsem se teleportovat nebudu, ale když se tak vidím. Nej to zdraví. Tak. Ne, počítat tady ještě ne. Až tam dá. Tak, Longy. Dobrý den. Zapaste. Už tam přijde někdo jede, počkat, já se už chráčím, takhle. Tak kdo bude poslední člověk, který ho budu sledovat? Zase bude v tom svým stanu? A vlastně, že bude. Tak, je to. Jsem tady. A rychle, pověs mi, co potřebuješ. Ne, počkej. Proč to dělám znovu? Ne, to už nejci. Find him, follow him, get the diamonds and bring him back. From the mouth of beds. You have all day strength to steal the enemy and become the Avenger. What verse is that? The word of God does not always come in the form of chapter and verse. Where did you go? Ach jo, tak já to bych dělal zase znova. To se fakt může stát jenom mně tohleto. Já. Tak dobře, no. Tak já jdu na výhodné místo. Teď to budu speedrunovat, ale nechci zase tolik, abych to zase nedělal půl hodiny. Hej. Hej, ale... Nezlob. Tak jedem. A... No, tak zase to video bude další, no, trošku.
Jsem tu, jsem na místě určený. Víš se pašera, nechce se odhalit. Nastoupím si rovnou sem do tohohle. Já vím, že on byl někde tady, že? Na tom místě někde tady. Já musím být takhle dostatečně vysoko. Takhle si mě, by si mě nikdo všimnout nemusel. Ne, nemohl, ale nemusel. Tak jedem. A uvidíme, kam se dostaneme, když já už jsem mám. No jo. No, já jsem měl nějaký ten kopec, že jo? Jo, jasně, tady. A já jsem měl tady nahoru na ten kopec, že? Bylo to tak, ne? No, nějaký kopec já jsem měl. Ten vodopád tam je hustý. Měl jsem, že jsem měl tady ten, no. Tak. To by bylo. No než se nezavím, prosím tě. Dobrý, děkuju. A jdem na to. Počítaj, vlastně tady ten sniper, že jo? Vlastně se budu zbavit jako první hned. Hej. Tak, dobrý. Děkuju. Oh, teď dělej. Ne, on je vlastně schovaný tady. Hej, co to je? Co to bylo? Hej, co to bylo? Už ještě žije. On to tady povídáš, prosím tě. No konečně, kolik jsi měl svoje brnění? Děkuju. A jdu rychle tam dolů. Tak. Jste, tamhle jste co? Nebo nějaké ještě. Och, utíkej. To vás tady je víc? Já jsem myslel, že se nás odbouchal. Dobrý, už myslel, že jde nějaký sem jeden. Nevadí. Jo, chci si zahrát. Tak. To byl asi ten, co se tam pečí, jasně. Hej.
Tak. Asi počte, no. Kde seš? Dobrý, děkuju. Vedu to. A jdem. Vezmu si ještě vaše náboje. Tak. A jdeme, no. Sám někdo je, ale to nevadí. Jdeme. Dobrý, ten se o to postará snad, nějaká kočička nebo něco. Další. Jo, dobrý, další. Ej, on je tady zabíjí. No jo, to jsou hodní medvíci. Tak já si rovnou vezmu jejich kůži, aby byly aspoň k něčemu. Tak a je to. A je to, no. Je to. Ne, prostě ono by to mohlo být krásně půlhodinový, ale ne, ono se to ještě nejsi to neuloží. Tak, já jsem. Jdu tady po cestě. Uvidím, kam se dostanu tady po cestě. Dobrý. Tak jdem. Jdeme na to. Jdeme mu odevzat to... jeho chtichy, no. Podpustku k jeho chtichu. Musím tě se tam dostat. Tady je cesta. A to bych byl tady. Dobrý den, měl by tady být Longinus. Laguna Slysia. Tak, a tady máš diamanty. To by bylo. Mise dokončena po půl hodině. 90 tisíc. Tak, tady je poslední úkol od Longina. K němu se proletíme pěkně. No pošlá, nevím, jak to na tom jsou náboje. Jo, ono se na tom úplně stejně, akorát na tady tuto zbraň. To z nějak zvládnu snad. Tak, jedem. Teda spíš letíme. Zhůru za Longinem. Letíme. To je najednou rychlý, když tady jdu vzdušnou čarou. Ne, tak počkej, já si rovnou zajdu. Tak ne, no tak. Budu muset doufat, že někde najdu obchodníka se s tou. Ale už ho vidím. Tohle na mě čeká. Tak. Čau, Longe. Ty, proč tě máš nemožlý prasota? Tak to by bylo, čau, Longe. Jsem tu. Už po čtvrtý. A jsem naposled. Snad. Any Lord say, who shall I see? And I said, I am here. Send me. I come from a land of death and misery, and I stood with the devil for so long.
this one wanted travel documents to take his family someplace safe. And this one wanted malaria medicine for his sick child, and he tried to kill me for it. I cannot blame him. No! There is still work to do. We are not finished. You know what you must do. And I know what I must do. Ephesians 5:18. Do not get drunk with wine, for this is debauchery. But be filled with the Spirit. Chudák Longinus, už je z toho celý váj. Poslední pokání. Takhle jsme se jako vždycky měli koníček. Takový helikoptérku, kterou jsem se tady zaparkoval. A jedu hezky na místo, kde bych měl čekat. Tak. A jedu. Jo, jedu prostě, jedu. Tak, letím spíš, to jedno. Ale ne. Tak. Tam. Padnu. Kde? Kde jsem byl odhalený, to jako kvůli tam těm, jo. No, tak to je skvělý, no. Je skvělý, že to je kvůli tý karmický události. Prosím tě. Já to nemůžu, že jsem zaseklou strom. To si udělat sám, že jsem zaseklou strom. Už je poslední pokání. Hej, naspěchám celkem. Spěchá to. A fakt, jako fakt to spěchá. Tak to zvládnu bez nábojů, kdo chtěl. Ale mám dvě masa, což je výhodný. A granáty nemám žádný, aha. Říkal jsme se to vrtulník. Ej, proč se někdo všechno začne nakazit? Proč je tak přijde daleko? No a co je? No to... Vím tě. Ne, proč jsem jenom všechno začal kazit? Restartovat misi. No, asi jo. Restartovat misi. No. Asi jo, no. Proč jsem jenom všechno začal kazit? No to je... Není ten vrtulník. No tak nevadí, no. Tak já ho... Já podle mě se nechám odhalit a... Nechám ho, abych ho následoval. Prosím tě. Dobrý, děkuju. Jedem. A když už, tak se budu muset snažit střílit toho, který je ustřílený. Ona. Tak to je po mně, no, to je po mně. jo. Prostě jenom fakt všechno začalo kazit, prostě. Se odhalím, ale to nevadí. Ale vezme tam někdo nahoru a já si ho hezky zastřelím, jo. Tak nastup si. A jdem. A nikdo není ustřílný, což je fakt dobrý. Což je hodně skvělý.
Takže mě už nemá kdo zabít, haha. Tak, jedem za ním. Za pašeráčkem. Jeď. Ne. Prostě fakt začíná kazit všechno. Jako by to bylo prostě na schvál určený. Jako možná nejspíš tady je tady na schvál ta cesta, že jo. Ale prostě se mi to začne bugovat a takovýhle věci různě. Ale možná chcípnu, ale... To je za auto. Když se vám tam udělám radost. Dejte masíčko. Ale zabil jsem těho kámoše, to ti nevadí. Tak. To vypadá trošku... No, tak taky, že čemu se divím furt. Doslova to je nejtěžší mise, čemu se divím, že to je už těžší. Vlastně to je zrovna tady ten, no. Oh, no. Hej, ale... Sva stejného ani za co schovat. Prosím. Ne. Jo, ty zrovna přebíjíš, aha. Tak pojďme, než si zabiju tebe, no. No jo. No ještě další dva. Hej, oni mi to co to je? Oni mi to celý pokazili, ne. Ne. Kde za mnou lezou? Ale dobrý, aspoň tady mám checkpoint. Počkej. Hej. Dravce. Tak. No tamhle je kluk jeden. Mě pěkně štveš. Uvěříš mi to? Já nevím, jestli mi to věříš, ale fakt neštveš. Nebudu kecat, bo ty jsou podle mě horší, jo. Jala. To je dobrý, chtěbej si. Hej. Tak. Normálně už... Že tak neustále štveš? Tupče, blbče, všechno. No jo, no jo. Hej. No konečně! Ale ty už nejseš nic těžkýho. Doufám teda.
strčil už, jo. Hej! Konečně! Dal jsem do tebe tolik nábojů svých. Kde je skříž? Tady je skříž. Není tady skříž. Kde je skříž? A tady je. A náboje mám nějaký. A jde se na to. To nebyli všichni, ne snad. Hej, to byli fakt všichni. Tak tady nic není. Tady nic není. A tady. To byli všichni, jo. To je celkem divný. Nemůžu kecat. Utečte s diamantem a určitě zlikvidujte. Zahráno do hlavy. Hej, ne, já ho prostě nezabiju. Tady, počte. No, už jde. Už jde. Tak. Pojď ještě jeden. Média. Tak. Hej, tam dělají tanky. Tak. Je to zase ne, zase se klidní. Dobrý, tak si v těbej, máš čas. Tak. Že tam toho se zabil. Tak ne. Ej, ale zase jo, zase. Proč tam jsou další dva? Proč to je to nejtěžší? No, protože asi co. Já tady toho vidím. On nějaký sem. Tak mi jde. Přijďte na plamenomet! Než jsi srovnal, to si už jeho výbuch. Vše poslední. A nesnaž se, jo, vybuchneš. A nebo já schotím, jedno z toho. Ahahaha, vtipný, co? O, poslední jsem dal s náboru. Jo. A teď rychle do auta a utíct odsač. To nejrychlej, dělej. Nastup si a jedem, a jedem. Jedem. Už tady nebudu ani minutu. Tak. Pohodka. To je nějak daleko, ne? Ta poslední krvavý diamant. Doručen. Pane. Och, rychle jeď.
Aha, dobrý. Pane, voda. Tak. Dobrý. Pořádku, co by bylo? Můžeme jít dál. Když to pořádně užít ten poslední úkol od Longina. Tak. Poslední. A, bacha na to. AJ, so good to see you. You going somewhere? It is finished. My work is done, and now the Lord is calling me elsewhere. Where to? South America, I think. Or perhaps Cuba. Huh? There are still many sins for me to atone for. Thank you, AJ. Thank you for showing me that there are still true believers willing to do righteous work. It is a debt that will not be forgotten. I have left you something as a token of my gratitude. Mark 16, verse 15. And he said unto them, go forth into the world and proclaim the gospel to the whole of creation. Go forth now, AJ, and preach your own sermons. No, yo. A už mi zláchal. A tímhle, pokud se nepletu, jsme získali tohle. Tak. A je to. No to je, já si teď půjdu do obchodu. Jestli se takhle všechno vyřídím. No jo, mám to odemčený, no jo. Tak, rychle prodat. A tohle. A ještě koupit a upravit, ale já si chci vzít zase tu snipku. Snipku, to je tady, ne? No jo, odemčeno. Si dám, ne, počkej, místo luku nechci. Já to chci místo takhle, sem. Dobrý, to by bylo. Já mám deset těch bodů, já nevím, co to mám dělat. Tady ještě nemůžu nic. Hej. Jest to? A. To je jednu exkluzivní zbraň. To bych mohl zkusit, jo. Obchodovat. Já mám 170 000. Koupit zbraně. Jako exkluzivku, jo. Já poznám exkluzivní. Hmm. Koupit a upravit jasně zbraně normálně. A, tady! Jo, to sto... Dobře, to možná splníme. Někdy. Jinak, jak to je dál? S těmi nevedu, tady je zase něco. Jo, jo. Ale v tom případě se jdem seknout na tohle. Máme tady všechny mise od Longina. Ale nám zbývá tady už jenom 8 těchto těch misí. 8. 8, 2, 4, 6, 8. Fakt, že jo? Ej, já to budu mít za chvilku dohraný. Ne, to asi nebudu, protože budu mít ještě Yogiho a Reggieho při Shangri-Lu. A tady stane ještě pevnost a zvonice, ale... To by ještě chvilku trvat, tady ta část, no. S tím dělat bych se možná tady postaral o tady tu pevnost a pak bych splnil úkol od Yogiho a Reggieho. Spíš jo, no. Ale tak dobrá. Dneska jsme toho zase udělali hodně. Mohlo trvat půl hodiny, ale trvalo to radši 3/4, to nevadí. Ale tak, tímhle bych ti chtěl poděkovat za sledování videa. Můžeš dát like, pokud se ti líbilo, můžeš samozřejmě dát odběr, pokud se ti líbí moje tvorba. Samozřejmě můžeš se vítat na Discord, na Instagram, to je pořád na tobě. A bych ti chtěl opět poděkovat a zase někdy u příštího videa. Ahoj.